Ahoj, já jsem Jakub a pracuji v softwarové firmě jako IT specialista. Zabýváme se vývojem mobilních a webových aplikací. Do práce chodím na 7. hodinu, když si zapojím notebook a zkontroluji, jestli na mě nepřišly nové požadavky. Potom celé odpoledne věnuji vývoji. Zde s kolegou konzultujeme výsledky testů a jejich následnou opravu. Před obědem konzultujeme s klientem denní posun ve vývoji. Odpoledne pak zpracuji klientovi připomínky a kolem 16:00 odcházím domů.